Tschüss, Grüezi. Vico Gartena, Sparky 77. Dneska budeme dát reakce na Brawl Stars vtipný animace. Takže jeden z můj kamarád říká, že tahle video je úplně nevší, takže chcel mě dát na reakce. Takže proč neskusíme? Jinak, když začínáme tahle video, nezapomeňte si dát like, odběr. Jo? Jinak, tahle video kredit do link description. Takže jdeme na to. Wow, to je pravda. Ty obličej. Jo, to je pravda. To je pravda úplně. Chudák br... Jako já nesnáším tým, jsou nejhorší. To proto já pořád prohraju. Gadget. Yes, kamu. Druhý gadget úplně OP. Ale dostal nerf, ne? On dostal nerf? Že? Wow! Opravdu, co to je? U jeho břicho, úplně. Check out my gun. For real? Yeah. Hey girl. Oh no, you did. Jeden hit. Logika. Jo no. To je obličej úplně. Nikdy netýmujte na solo showdown. Kamo, už nemůžu. Ajaj. Boom. Logika. A zase. Ty jsou úplně vtipný, můj kamarád. Yes, sir. Dobrá. Jak to je hlava? Ale počkej, už nemá gáze, ne? Už požívá celý tři. Wow, to byl nejlepší. Počkej, to je konec. Ne. Jo, nerf. Kam, nerf. To věděl. Wow. Takže to byl zábavný.
Jdeme pro další video. Jinak dejte odběr pro Blas. On je nejlepší. Tady je další video od Infinity Brawl Stars. Další vtipný video, myslím. Tady je napsané parodie, takže počne, jdeme na to. Wow. Okay. Hello, motherfucker. The fuck? To jsem věděl. Ty edity jsou perfektně vytvořený. Stop it. Get some help. Oni dává perfektní mím na perfektní video. Úplně všechny robot. John Cena. Mission passed. Respect. Surprise, motherfucker. Úplně obrovský hit. Jeden se vám jdu, tak dá úplně obrovský hit, ale málo range úplně. Tohle co Barry vidí, kromě ostatní. I Mortis tam běže. Wow! Wow, to je pěkný edit. Nezapomeňte si dát odběr. Máme další video říkat 3, 2, 1, nída! Brawl Stars animace. Nevím, když je to vtipný, ale můj kamarád to říká, takže půjdeme na to. Wow. Wow, tyhle obrázky a animace jsou pěkný. Hali papa da diado. Au. Au. Chudák tala. Oni chce říkat ahoj. Počkej, co? Jojo baza. Wow, ten animace je pěkný. What? Come on. Ha ha!
kámo, to je pěkný. Mě líbí to. Boom. Já si myslím, že oni nemají rádi solo, že jo? Ajaj. Bro gamer. Fake a fucker. Jo, ten stápal. Wow. Yo-yo game? Uf. What? Wow, to je pěkný. Boom, ow. Who's that Pokemon? Pikachu? It's El Primo! Ah, oh, Pikachu, what the? What the fuck? Yeah. Nita? Wow. Hey, Leon. Oof. Uno. You know. I like your kaji. I like your kaji. The most big gadget, though. Sakra. Dnes nás reklamu. Dani. Už vím, proč Nita je strašidelný. Wow. Takže to je všechno tohle videa. Nezapomeňte dát odběr pro French Artist. Takže to je všechno tohle videa. Díky vás za sledování. Vy jste koukali na Sparky, tak čus.